Čau čau, já jsem Mates a mám tady pro vás další let's play ze hry Mafia 1, u kterého vás vítám a dneska budeme pokračovat na úplně stejném místě, kde jsme posledně skončili, a to sice na začátku dialogu s touhletou osobou, která je zrovna tady má hlavu za tím menu, a to sice Donem Salierim, tak si jdeme poslechnout, co nám poví. Tak to vypadá, že Morello mě chce opravdu pořádně nasrat. Jenže já jsem klidný člověk. Jak se jmenuješ, chlapče? Thomas Angelo. A rozhodl jsem se, že to s tebou zkusím, Tome. Mám rád nové tváře. Jsme tady taková velká rodina. Paulího sama už znáš? Tady Frank je jako moje pravá ruka a stará se o právní stránku naší věci. No a tamhle za barem to je Luigi. Tenhle podnik sice není žádný luxus, ale Luigi je výborný kuchař. Pauli tě později představí ještě Vincenzovi a Ralfovi. Je nás skutečně hodně, ale tohle ti zatím bude stačit. Teď mě ale poslouchej. Máme tady takových pár zásad. Nepleť se do cesty Poldum. Jsou na naší výplatní pásce, takže tě otravovat nebudou. Ale když jednoho dostaneš, půjdou po tobě všichni. Prachy, neprachy. Kdyby tě náhodou sebrali, drž jazyk za zuby a já tady s konciliérím se o tebe postaráme. Dovedu být vděčný k lidem, co mi pomohli. A těch, co mě zradili, už moc není. Kapiš to? Ano, pane Salieri. To jsem rád. Dneska to můžeš vrátit těm parchantům, co ti rozmlátili taxík. Aspoň uvidíme, co v tobě je. Morello má bar, kam chodí všechny ty jeho gorily. Všichni mají auta za plotem vedle baru. Když budeš šikovnej, už je tam zítra ráno mít nebudou. Takže si teď zajděte k Vincenzovi pro věci a k Ralfovi pro auto. Myslíte, že vás nesklame? Já bych mu tolik nevěřil. Poprvé odmítl a teď přijal jenom proto, že mu nic jiného nezbývalo. Uvidíme, Franku, uvidíme. Spíš by mě zajímalo, o co jde Morellovi. Chce mi opravdu vyhlásit válku? Vincenzo je Donův expert na zbraně. Táhnou to spolu už od mládí. Je jedno, co bude štít, jestli špuntovku nebo kanon. Vincent to sežene. Vždycky před akcí si za ním zajdi. Buongiorno, Vincenzo. Čau, Pauli. Tohle je Tom. Právě u nás začíná. Já zdravím tě, Tome. Co potřebujete? Jedeme na nějakou akci a potřebovali bychom něco, čím by se dalo nejlíp zničit pár bouráků. Na to by měla stačit tahle klasická sportovní pomůcka. A kdyby ne, mám tu ještě pár koktejlů. S těma ale fakt opatrně. Jasně, Vincenzo, díky moc. Tu pálku doneste zpátky, ta je synovce. Jasně. Ralf, který ho teď poznáš, je úplný magor, ale s autama to opravdu umí. I když mi není jasný, jak takovej magor může vůbec něco umět. Ale prostě tak to je. To je návštěva. Ahoj, Pauli. Zdravím, Ralfe. Koukám, že pořád ještě kulháš. Ralfe, to je Tom. No jo. Když mu Tome přivezeš kradený auto, udělá z něj tvůj majetek. A nikdo nic nepozná. Ralfe, Tom se mnou jede na akci. Prej pro nás máš nachystaný auto. Jo, tady stojí. Není to žádný zázrak, ale mělo by to stačit. Je úplně jednoduchý ukrást. Má opravdu mizerný zámky. Podívejte. Díky, Ralfe. A my jdeme na věc. Tak, jdeme na věc. My se Molotov Party. A my sedíme v naší bečce v Bolt Ace a snad to nastartuje dobrý, už jsem se, že to nenastartuje, protože nějak škytalo podivně za začátku. Sedíme v Bolt Aceu, pro tebe pan
pan Krete. Tak dobrý, jak tohle byl teda úvod, skvěle. A já se ještě vrátím k tomu, co říkal na začátku Don Salieri, ne zdrahý. A to sice to, že máme podplacený policajty, něco v tom stylu, a že by mi měli dát pokoj, tak to dovolte, abych se zasmál. Ty policajti po mně půjdou, jakmile překročím rychlost, byť o 1 kilometr, takže to bych řekl, že asi nebyl úplně tak reálný, ale dobře, když to říká, tak to asi tak bude. Tak, ty skap. Tak, super. Tak, kam my vlastně jedeme? My starým věřitici a borcema, kteří nám zničili Tágo v prvním díle. Tak, a je to kdesi, oh shit, jo, dobrý. Je to kdesi za Giuliano Bridge, to vypadá. Každopádně já takhle ještě ze začátku, to je přesně to, o čem jsem mluvil, tyjo, doufám, že mám skvělý všechny query, já mám... Tak jsem přesně chtěl zastavit, to bylo přesně v plánu, prázdný ruce, skvěle. Tak, cajti. No tak šupa děl za mnou. Kolipa to bude, ještě tady nemám žádný prachy, tyjo. Budu vás muset pokutovat. A jo. Tak šupa, mě tě to za mnou. Promiňte, pane. Dobře, narušili uprostřed mýho poděkování, tyjo. Vardálové jedni, škoda, že nemám kvér. Bys to si ma hned vyřídil tady z fleku. Jasně, nebez to opakovat, tak šup. Zpátky do auta a jedem zase přes 60. Tak se rypolí. Chtěl jsem vám poděkovat za ohlasy u prvního dílu, který byly opravdu skvělý, bylo tam přes 1000 lajků, což je úplně úžasný. Toto auto vždycky sotva nastartuje. To auto vždycky nastartuje, jak to trvá 50 let. Bylo tam přes 1000 lajků, což je opravdu super, byť tam byly v tom díle nějaké chyby, které jsem se do dnešního let pokusil napravit, a to především zvuk, který byl strašně potichu, nicméně bylo to tím, že já jsem měl počítač vlastně na reinstalaci, a nějak se mi ty zvuky úplně totálně rozhodily, nevím, co s tím je, u mě to bylo slyšet normálně, ale potom jsem to pouštěl na jiném počítači a opravdu to bylo potichu, já opravdu nevím, jak z tohle vysvětlit, a ty zvuky mi blbnou do dneška, takže já to dám trošku víc přepálený u sebe, ale u vás by to mělo být snad v pohodě. Další věc, kterou jsem udělal, je, že jsem si přepnul ten tachometr vlastně do kilometrů v hodině, protože jste mi to taky psali v komentářích. Myslím si, že to není až tak podstatně, jestli tam jsou míle v hodině nebo kilometry v hodině. Každopádně, my jako Češi používáme kilometry v hodině, tak proč je tam nemít, že jo? Takže tady máme limit 60, tak vidíte, místo původních tuším 40 bylo v těch mílích v hodině, teď jsem si jistý. Každopádně s tímhle autem si nejsem ani jistý, jestli to bude mě jak závratně potřebovat, protože vidíte, sotva to jede. A kam my teda jedeme? Do New Yorku, jasně, do New Yorku. A tam to rozsekáme ty káry, já popravdě si tuhle myslím moc nevybavuju, policajti žádný. Já popravdě si tuhle myslím moc nevybavuju, takže uvidíme, co tam nás bude čekat. Každopádně, zkusím vidět si polího. Když jsme rozváželi tím tágem, tak všichni byli brutálně podělení, tak uvidíme, jestli se nám podělá i polí, nebo jestli bude mlčet, to mě docela zajímalo. Počkej, tady je pěkný kopeček, tak tady to rozpálíme. Tak polí. Pojď, to seš nějaký hlášky, oh shit. Tady se nic neděje. Byli policajti, tyjo, normálně. Hajzli jedni. Tak, super. No tak, hold, nám náš plán na vyděšení pola asi úplně nevyšel, protože já mu narušil tady švestky, ale to nám nemusí vadit, my jsme na místě určení. A uvidíme, co to bude za misi. Opravdu jsem zvědav. Tak, tady by to nemělo být. Jo, tahle už to máme na radaru, takže to je, která je to? Tahle. Tady doprava, skvěle. Tak jsme tady. Nechoď tam předem, najdi si nějakou jinou cestu. Toho hlídače sejmi potichu, ať nevzbudíš pozornost. Okej, tak já pojďme brzku molotov. Ne, tak na to bude stačit baseballka. Čekej, kudy pas tam lezet, já už se nepamatuju. Jo, jasně, už si to vybavuju. Šel jsem dobře. Tak, musím ho nějak specifikovat toho hajzla, tále toho. Vepředu za plotem. Tak, pěkně. Sneaky peeky like, se k němu musíme dostat, já doufám, že tady potom nějak vybíjají ty hajzlové, ty mafiáni. Pojď, uf, no. Dobře, tak ten vodat už úplně není ideální, každopádně dobrý, spacifikovali jsme ho a můžeme se pustit do aut, který tady máme teda zničit, jsou celkem 3, takže tohle rozsekáme úplně. Já si musím dát ty dveře, protože já mám pocit, že potom někdy vybíhají vlastně ty nepřátelský mafiáni. Jestli si to teda dobře vybavu, já opravdu už jsem tu hru strašně dlouho nehrál, takže takovýhle věci už si moc asi nepamatuju. Tak šup, ještě pár hitů a je potom. Tak skvěle. A teď, já mám pocit, že oni vybíhají, teď jsem jistý, možná řeknu nesmysl, že vybíhají, když zničíme ještě druhý auto, tak potom vyběhnou. Takže já tuhle ty dvě auta zničím.
Mohl bych je zničit nějak míň, mohl bych je zničit třeba do půlky a pak to vyřešit na molotovom, a tě taky užijeme, že jo? Já to nevím, kolik těch molotovů máme, ale snad aspoň dva. Uvidíme, zjistíme. Doufám, že kany vylezou, protože nemám vůbec čím bych se mohl bránit. Nějakou baseballkou tady proti něm bych asi neměl nějaký větší nárok. Tak a potom tady nás čeká ještě jedno překvápko tady v té kůlně po straně. Tak super, to mohlo stačit. Doufáme, že to skutečně bude stačit. Zatím nikdo nikde nevybíhá, takže my to tady rozsekáme, co to dá. Tak šup, hotovo, to by bylo. A teď naše mocný překvapení, vrát se do Salieriho baru, takže by tam mělo stačit to poškození, skvěle. Tak co, už vyběhli? Ještě nevyběhli. Lol. Já myslím, že už měli vybíhat. Co pato? Se mi nějak nezdá. Opravdu si myslím, že měli vybíhat. Jo, oni tále chlastaj. Jo, oni tále ještě chlastaj. No tak to počkat, tak to počkat. Hej, nevolej policajty. Nevolej policajty, nebo si dělky podám. Luci. Haló. Rozsekal jsem vám auta. Oh shit, už je tady kvéry, dobrý. Tak to by stačilo asi novot, nebo je ještě rozsekáme. Rozsekáme je, co? Ty mě zabiješ, no pán mě zabije. Oh shit. Já přejedu, já využiju to, že máme auto. Já to nebudu mátit baseballku, to by asi nedopadlo úplně dobře. Každopádně... Kam poběžíš? Kam... Oh shit. Oh shit. Tak to jsem nečekal teda, to jsem nečekal. Já jsem ty policajty úplně před na radaru. Shit. No hlavně jsem přijel mafiána, to byl hlavní účel toho, co jsem tam dělal. A teď... Fuck. A já jsem se nějak bugnul. Dobrý je to. Kudy pomusím? Já to vezmu tady, já to trošku oběru. Tyjo. To je tak, když člověk chce před mafiána, ještě se obrátí proti němu. Hele, pojď vedle mě, takhle pěkně. Shit. No já jsem normálně umělec, tyjo. On mi šťochnul do zadku toho auta a já nemohu zatočit doleva, no tak to je super. Tak paráda, každopádně se nám podařilo vykličkovat, ale máme pátrání a to nie je dobrá zpráva, ty kokso. Co s tím spravíme? No? Ano, si přejdeme tady slečnu, to bude v první řadě náš první úkol, ale ty policajti jsou někde za náma, já tam slyším houkat, vidím i na radaru. To už není úplně dobrá zpráva, já bych to tady asi někam píchnul, nevím vůbec kam. Ty kam pa se tady dá jet? No nic, asi pojedeme, ale já pojedu dál, já na ně kašlu, já pojedu normálně dál. Za náma jedou. Už je tam vidím odrázky na radaru, tyjo. Dobrý je to, jel na druhou stranu, jsem dobře koukal. Každopádně, já bych se potřeboval někam zašít, kde ty policajti jakože moc nemůžou být. Navíc to auto je jakýsi asi rozsekaný, protože mi samo zatáčí doleva, případně doprava. Jo, tady doprava. Jasně. Ne. Proč? Proč mi prostě nenecháte být vy hajzli jedni? Jak po jim ujedu, tyjo, já už to vůbec nepamatuju. Já musím někde mrsknout o sloup nebo o nějaký hasičský auto. Lepší než drátem do oka, sice to nebylo úplně ideálně provedený ten manévr, ale... A další za náma. Co nejrychlejš, pojď Tome. Tome, no tak. Už za náma visí, tak teď nevím, jsou to mafové. Jo, jsou to mafiáni. Ty mi vadí pořád méně než ty policajti, protože aspoň se tím... Shit. My o vlku. Já jsem říct, že aspoň se tím zbavujeme policajtů, tím, že ujíždíme jim. Každopádně to nám úplně neklaplo a jak si to pátrání pořád pokračuje. Bez toho, že by se mi povedlo jim zdrnout hajzlům jedněm. Tak. Rychle do tunelu. Musíme co nejrychlejší k Salieriho baru, to je jasný. Tam, ačkoliv... V protisměru, pohoda. Ačkoliv podle mě my tu misi nemůžeme dokončit, když máme pro následování, nebo obecně, když nás do policajti, což není úplně ideální zpráva pro mě, že jo? A už vůbec není ideální za mnou zrovna jedou. Cajti jedni. Jo, ale co se s tím nepárají, jako? To jako, rozhodně ne. Já tady snad budu půl hodiny ujíždět policajtům. Ještě, že po mně... Oni tady jsou ještě všem ty mafové. Co dřív. Tak já, co bych hrál za nějakou 1911, tyjo, nebo za cokoliv, tyjo, za jakýkoliv PR. Jsem si měl vzdívat toho mafiána, co tam ležel přejetej. Tak, slyšel jsem takový uspokojivý náraz za mnou.
Řekl bych, že to byli policajti ve sloupu, což je super. Tady je ta ulička, já ji skoro přehlídnu. Ale my jsou hned za mnou. My jsou hned za mnou, sice se z nich kouří. A mě to auto furt zatáčí do strany, to je neskutečný. Nic, já se jich musím zbavit, já potom jenom stejně nemůžu, dokud mám to pátrání, jakože. Já tam podle mě nemůžu, já tam opravdu nemůžu, podle mě, to je váj. To je váj. Já tam ani nechci zkoušet zajet, protože já by byl jak v pasti, kdyby to nešlo a já tam zajel, že jo, takže. Tak jsou další vpravo vedle nás, tak do sloupu, pojďte kluci, do sloupu, prosím. Na shit. Nic, musíme přijít k brutálnějším manévrům. Ale taky se z nich čadí, tyjo, z hajzlu jedních. Ty, já si snad nezbavím normálně. To je neskutečný tohle. Já opravdu potřebuji QR na tohle, já na tohle potřebuji QR, tohle se jinak řešit nedá. Ale tady jsou další, takže já teď nechci ani moc rychle. Nemaj. Nemaj. No nic, zkusíme to muset dokončit, já si ale opravdu myslím, že to nepůjde na 90%. Každopádně, kdybych je měl... To nepůjde. Prostě nepůjde. Polí, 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 potřebuji pomoc. O, jak to vypadá? O, jsou tady, no. Tyve, polí, ještě tam chcípneš, já si radši jedu pryč, to není možný tohle. Já se jich prostě nezbavím, pomocte mi někdo, jaký mám ujec, to ty jdi do háje. A pistole, nechám jí teď ležet, jenom kvůli tomu, že jim ujíždě momentálně. Tahle nějaký auto červený, samozřejmě na radaru. Tak, teď to vypadá nadějně, již musí být potichu, hezky v klídku. Já bych se potřeboval, já bych se tak strašně potřeboval někam zašít, do nějaký uličky nebo něco podobného, že tady nic takového není. A už vím. Rychle. Tak pátraň, neví kde jsem, teď jsem úplně zmatený, teď jsem úplně rozsekal tímhle svým brainem, rozumíte? Tak, skáme se tady v metru, tady nás v životě nemůžou přijít, pokud se nebudeme nějak upozorňovat třeba tak, že budeme mlátit bezbraný ženský po hlavě. Ha. Tak šup, ať už takhle se vyklízí metro, když je přelidněno, tak se takhle dá rychle vyklidit metro, což je strašná výhoda. A tak zase klídek, když mám jenom baseballku. Tak šup, ať už to zmizí to pátrání, už chci pryč. Už chci dokončit misi, už jim tady užím dost dlouho. Jak řvou, to je hrozně vtipný, tyjo, jak řvou prostě. Auto mi tady zůstalo, skvěle, tak pátrání už nám pomalu odeznívá. A čau Pauli, ty jsi taky dorazil, to jsem rád, že jsi mi pomohl, ty jsi tak hodnej, až tyjo. Skoro jsem tu tvoji pomoc ani nezaznamenal, teda abych se přiznal. Tak nasedneme do našeho zbrusonového auta. Tak Pauli, sedej. Ber fleka. Falconer. Tak skvěle, a my jedeme zpátky do Salerio baru. Naštěstí to máme aspoň kousek, dojel jsem i s policajtama i s pronásledováním až na místo určení a ačkoliv trochu s problémama se nám podařilo, doufejme, už dokončit tuhle misi, nebo nevím, jestli ještě nějak pokračuje, ale mám za to, že ne. Tak, tyjo, ale byl to záhul, nečekal jsem, že to bude takhle ostrý hned z kraje, tyjo, že hned tady bude mít pronásledování. A pardon, promiň, učím se řídit, tyjo, tak zase klídek, jo, nevíš ten nápis autoškola? Pokud ne, tak se ho tam představ. Tak, skvěle. To byl náhul tohle mise, jo, mafie byla dobrá volba, tak skvěle, jdeme do tajemných dveří, co pas se stane. Tak jsme tady, pane. Výborně, posaďte se, šlo všechno hladce. Jasně, pane, to je machr, nestačili říct ani B a byli bez bouráku, a než se z toho vzpamatovali, byli jsme v tahu. Morilo teď asi nemá moc radost. Opravdu? To mě těší. V tom případě tě vítám v rodině, Tome. Je mi ctí, pane. Prošel jsi křestem a my všichni máme nového přítele. Rád si ho vezmu do party, pane. Je vidět, že fakt nemá strach a pálí mu to. Je to tvrdý chlap. Výborně. Jsem rád, že jsem se v tobě neskloval, Tome. Teď si na tebe připijeme. Děkuju. Tak, máme do garáže přidaný nový auto, Bolt Eyes, 4-door zelená a Falconer modrá, tak s tím Falconerem už se dá jezdit.
Každopádně, a další mi sebe běžná rutina, každopádně tady já už to zastavím, protože dnešní let's play by měl přes 20 minut. A já vám poděkuji za zhlédnutí, věřím, že vás dnešní díl Play policie tyho a gangstrů bavil, pokud ano, dejte like, koment, odběr nebo sdělíte, budu moc rád. A já věřím, že u dalšího let's play z hry Mafia, anebo u jiné hry se opět uvidíme. Přeji vám hezky zbytek dne a mějte se fajn. Čau čau.